Krásný den, moji milí posluchači. Vítám vás u prvního dílu v novém roce. A dneska mám tady úžasného, milého hosta. A věřím, že řada z vás si s novým rokem dala předsevzetí, že bude žít zdravěji, že se bude zdravěji stravovat, že se bude dokonce i hýbat. A věřím, že to novoroční předsevzetí přetavíte nejen do role ledňáčka, kdy jsou ledňáčci, jsou takové ty, takový ti klienti ve fitkách, kde je to všechno našlapané, ale později to nějak jakoby ubývá. A já mám tady úžasného hosta, je to milá energetická žena, která má energie na rozdávání, že by si mohla i nějakou smlouvu s nějakým energetickým dodavatelem ujednat. A je to taková multipotenciální žena, i když to slovo moc nemám ráda, ale je to člověk, který mě nesmírně inspiruje. Já jsem ráda, že jsme se potkali před nějakýma 4 rokama, už to je na jedné profesní síti, kde jsme postupně navázali vztah až v ten osobní. A je mi velkou ctí přivítat Lenku Fafnerovou. Leni, představ se, řekni, co děláš, jak to děláš, protože ty jsi úžasný člověk, který děláš věci s přesahem. Takže je to tvoje, dneska tě zpovídám, tak se připrav. Tak já vás všechny moc zdravím, Martinko, zdravím tebe a nesmírně si vážím toho pozvání a vlastně tady do té tvé zpovědnice, protože první otázku, kterou mi dáváš, jako představ se a řekni, kdo jsi, co jsi, není úplně jako pro mě jednoduchá věc, bych řekla. Nicméně začnu asi takto. Jsem vystudovaný fyzioterapeut, tělocvikář, speciální pedagog. Jsem maminka 3 dětí a majitelka centra pohybu. Víc jak 20 let vlastně podnikám, co jsem opustila vysokou školu, tak jsem hned začala podnikat v oboru pohybových aktivit. Takže pohyb je opravdu mou vášní, mou prací, mým posláním. Úplně to tak vnímám, že prostě jsem tam, kde mám být. A vlastně ta moje práce je tím, je tak různorodá proto, protože jsou různorodí moji klienti. Protože každý jsme jiný, každý jsme originál, každé tělo je jiné, každý potřebuje jiný přístup, každý potřebuje jinou pohybovou aktivitu. A to je vlastně náplní mé práce, vlastně provázet klienty jejich cestou pohybem. A ať je to, někdo hledá kondici, někdo řeší zdraví, někdo řeší bolesti, tak od toho jsem tady já, abych jim pomohla vlastně vytvořit si třeba správné pohybové návyky nebo vyřešit nějaký problém, co se týká pohybového aparátu, když tělo třeba bolí, nebo získat dobrou kondici, nebo trénovat děti, které jsou třeba přetížené nějakým sportem. Takže opravdu ten záběr můj je velice široký, ale pořád se pohybujeme jakoby v té rovině pohybu, pohybových aktivit. Nicméně se k tomu vlastně ono nemůže fungovat jako jenom pohyb. Člověka vnímáme jako celek, takže je to tělo, mysl a duše. A jedno bez druhého bohužel nefunguje. Takže já, i když se starám fyzicky o té tělo, o své tělo, dobře se hýbu a všechno, ale nebudu mít v pořádku tu mysl a potažmo tu duši, tak ono to stejně nebude fungovat. Takže já jsem si opravdu ke své profesi, když bychom se bavili o fyzioterapii nebo lektorství a pohybových aktivitách jako takového, za těch vlastně nějakých 25 let praxe přibrala i prostě další obory, které s tím prostě souvisí. Já na tebe v tom nejlepším slova smyslu prásknu, že máš i nějaké metody svoje vlastní, jakoby, že jsi autorkou, tak určitě je na místě si tady trochu jako vychválit. No tak tím, že mi byl opravdu dán dar takový jako vnímat, navnímávat se na to svoje tělo a
Vlastně celý život se učím. Vůbec bych neřekla, že umím všechno nebo pořád je prostě kam se posouvat. Nicméně jsem vytvořila sama pohybový program, který se jmenuje Voding. Je to To mě cvičení hodně na takové právě zaujalo. To mě hodně zaujalo. balanční desce, což je vlastně ohnuté prkno a vlastně to houpání je... Víš co, totiž ono to vzniklo tak, inspirací mi byly moje děti. My jsme koupili takovou dřevěnou hračku, která byla jako houpačka a já když jsem viděla, co ty děti při tom houpání dělají, tak jsem si říkala, je to super, vlastně oni cvičí úplně přirozeně a já to chci dělat taky. Takže jsem oslovila tady českého výrobce a začali jsme spolupracovat a já jsem vlastně k tomu produktu, k tomu ohnutému prknu vytvořila vlastně smysluplný pohybový program, kterým vlastně i my dospělí si můžeme dopřát ty benefity toho houpání. A je to opravdu velice přirozený pohyb a možná by si někdo mohl říct, to vůbec není pro lidi, které bolí záda nebo Teď jsou jsem se starší, mají chtěla problémy s zeptat, hlavou. jestli je to opravdu třeba pro všechny, nebo jsou nějaká omezení, třeba věkově, jestli je to. Výborná otázka, právě že nejsou. Jo, já tím, že zase mám vystudovat nebo pracuju i s lidma s postižením, takže pro mě opravdu není překážkou, když přichází člověk a nevidí, neslyší. Já to teďka trošku přeženu, nemá ruce, nohy, prostě vždycky se snažíme najít nějakou cestu k pohybu i v tom stavu nějakého handicapu. Takže vlastně i tihleti klienti mi jsou velkou inspirací a třeba pro lidi s poruchou rovnováhy je to houpání úplně úžasné, jo? Takže jako opravdu tam není skoro žádné omezení. Wow, skvělý, skvělý. A ty jsi zmiňovala i nějaká zdravotní omezení, třeba když mají lidé problém s pohybem. Já vím, že tvojí velkou vášní je line dance. A vím, že dokážeš krásně zapojit i třeba o vozíčkáře. Tak já bych možná uvedla jenom, co to je line dance. Line dance je vlastně taneční styl a tanec jako takový si myslím, že bychom si měli prostě do života pouštět. Je to úplně jedno, v jaké formě, jestli to bude partnerský tanec, solový tanec, intuitivní tanec, je to úplně jedno, ale to, co s náma dělá taneční aktivita, má takový přesah právě do naší nejenom fyzické schránky, což si myslím, že jiná aktivita tolik jako neumí. Potažmo, já když cíleně pracuji s hudbou, s rytmem, tak zase vytvářím takové spoje v rámci propojení hlavy a těla, které v jiných aktivitách úplně se nedějí. Takže tanec je opravdu obrovským přínosem pro naše tělo. No a já jsem se před 5 lety začala intenzivně věnovat light dance, což je tanec bez partnera, protože ne vždy máme prostě možnost tančit s partnerem. A protože ráda tančím, tančila jsem kdysi i tak jako trošku závodně, tak jsem si říkala, jo, já chci prostě zase si tu čaču zatančit nebo i valc a začala jsem se věnovat light dance. No a tady je to i taneční disciplína nebo vlastně možnost tančit i na vozíku. Takže jsem se rozhodla, že tanec na muziku budu i učit a to se mi daří, jsem za to moc ráda a doufám, že je to takový projekt, který mě zraje v hlavě a doufám, že se bude po České republice ještě více rozšiřovat a můžeme krásně tančit vlastně všichni. Wow. Takže vlastně velká příležitost pro lidi, kteří nemají vyloženě tanečního partnera, a nemusí se ostýchat přijít, protože vlastně tohle je přesně to pravé ořechové pro ně. Ano, přesně. Ono dneska je to otázkou, jako dřív se light dance v České republice hodně prezentoval, jako že vlastně je to super taneční disciplína pro seniory. Protože v tom seniorském věku třeba už zůstáváme jako sami, nemáme toho druhého partnera. Ale já bych to možná trošičku zkusila i vyvrátit, protože si myslím, že dneska i mladí lidi nemají partnera. Jo? Spousta lidí nenechází ten správný protějšek k sobě
A myslím si, že tohle by byla taky příležitost. U nás třeba v Olomouci chodí tančit i muži. Je jich samozřejmě méně než žen, protože většinou, co si budeme říkat, myslím si, že k tanci tíhnou více ženy. Takže mými klientkami jsou většinou ženy, které třeba mají i doma partnera, ale ne toho tanečního. Takže manžel třeba tančit nechce. A žena si to vlastně jakoby potom nedopřeje. A to já si myslím, že je taky hrozně důležitý si jako dopřávat v životě to, po čem toužíme. A jestliže toužím tančit, tak vlastně nemusí být překážkou to, že můj partner tančit nechce. Je tady opravdu taneční disciplína, která je moc fajn, dokonce se v ní i soutěží, takže má-li někdo nějaké soutěžní ambice, klidně ve 40, v 50, v 60, let's go, pojďme do toho. Prostě. Takže ty je tam dovedeš. Já je tam dovedu, máme v České republice mezinárodní soutěže pravidelně. A s obrovskou účastí tanečníků z celého světa. Takže kdo má i nějaké závodní ambice, pojďme do toho. Ale říkám, nedávejme si ty limity v životě, myslím si, že to platí teda jako nejenom o tanci, nedávejme si ty limity v životě, když tam prostě není ten partner, ale to neznamená, že nemůžu tančit. Já ještě o tobě prozradím, jestli teda nevadí. Ty máš hodně velký dar, že se dokážeš nacítit na člověka vyloženě na jeho bolesti, nebo už podle toho, jak přichází, tak ty přesně víš, kde je takové to jádro pudla, nebo jak bych to řekla, kde je ta bolest. Tak to mě hodně, hodně zaujalo a je prostě vidět, že jdeš právě tou cestou toho tvého daru. Takže je to právě úžasné, jak to děláš prostě s tím přesahem, protože jsem se nikdy s tím ještě nesetkala, že by někdo tady tohle měl vyloženě, že vlastně ty jsi schopná nacítit tu bolest a podle toho přizpůsobit vlastně tu péči, tu vlastně tu individuální ten přístup. Je to přesně tak, jak Marti říkáš. A tenhle ten dar jsem vlastně v sobě objevila v rámci takové jako pozorování nebo diagnostiky toho lidského těla. A proto říkám, nejsem vůbec na konci, člověk se, jako je stále se co učit, ale pro mě, když ke mně klient přichází, v podstatě většinou, když teda jdou lidi s nějakou bolestí, tak mají nějaký papír od lékaře, když to řeknu tak nějak jednoduše, ale to pro mě v tu chvíli není úplně důležité, samozřejmě ta diagnóza nějaká je, ale není to pro mě ten limit. Já se snažím vlastně pozoruju toho člověka opravdu, jak přichází, jak stojí, co prožívá, v jaké je náladě, jo, to tam tak jako, v jaké je v psychické pohodě, nepohodě, to hraje obrovskou roli. A v podstatě se dokážu i díky znalosti anatomie, fyziologie lidského těla si jakoby představit, jak on se v tom svém těle cítí. Já opravdu dělám něco takového, jakože, nevím teď, aby to neznělo nějak jiný, ale jak kdybych si vlezla dovnitř do toho člověka a teď, když on mi popisuje ty své pocity, které má, kde má třeba ty bolesti nebo co, tak si to fakt jako snažím i na svém těle vybavovat a vlastně snažíme se odhalit. Ale někdy ani nemusíme jako dojít vlastně k té příčině, k té bolesti, nebo proč se třeba stal ten úraz, nebo proč se to stalo. Spíš se právě snažíme, jako naším cílem je najít tu cestu z té bolesti, najít tu úlevu a najít ten správný pohybový vzorec pro to tělo. No to možná složitě, ale tím já chci říct to, že neexistuje žádný mustr pro někoho, kdo má nějakou diagnózu. Že nemůžu říct, hele, vás bolí spodní záda, bedra, tak budeme cvičit toto, toto, toto. Přijde člověk, kterého bolí bedra a zase jdeme toto, toto, toto. Vůbec ne. Každý člověk je úplně jiný, každý musí cvičit jiné cviky, někomu vyhovuje dynamické cvičení, někdo musí spíš prodýchávat, někdo prostě je na tom v hlavě tak, že nedokáže ležet na podložce, protože je prostě hyperaktivní, tak musíme najít prostě nějakou jinou cestu. No, jasně. A opravdu musí ten přístup být hodně individuální. Zeptám se, jestli to vůbec takhle lze nějak jako specifikovat, s kým třeba pracuješ nejradši, jestli to jsou seniori, jestli to jsou třeba mláďata, nová generace. Jo, jestli máš prostě nějakého takového klienta, kdy si řekneš, jo, tak tohle mě třeba obzvlášť těší. Jo, tak něco takového, to je můj ideální klient.
Tak Marti, tak tohle já teda jako vůbec nemám, protože každý klient, ať je to dítě, ať je to žena v muž v produktivním věku nebo senior, jsou pro mě prostě jakoby takovou výzvou. Já prostě opravdu nikdy nevím, co se vlastně uděje a kam ta cesta naše společná bude. Jo? Jsou klienti, kteří se mnou jdou několik let pravidelně, třeba každý týden, ale z toho mám klienta, kterýho fakt jako vidím jednou třeba za půl roku a někoho vidím jednou, dokážu mu pomoci a ten klient mi pak už jenom napíše, Lenko, tohle to mi strašně pomohlo, děkuju, zachránila jste mi záda třeba, jo? Nebo hlavu, jo? Nebo prostě psychicky, to je úplně jako jedno. A vlastně se pak už třeba nikdy nevidíme, jo? To se tak jako může stát. Mě ta práce baví nesmírně, jako já bych řekla, že mě baví to lidské tělo, jo? A je úplně jedno, fakt jestli jsou to děti, že každá skupina má jako svoje specifikum. A já krom toho, že dělám individuální lekce, samozřejmě vedu i skupinové lekce a právě mám jako rozdílný, či mám lekce pro děti, mám lekce pro seniory, mám lekce pro ženy mýho věku, jo? Takže, nebo mám jenom sportovce v rámci soustředění a nějakého hokejového. Jo? Takže ta práce je nesmírně pestrá a každá ta skupina nebo každá ta věková skupina mě jako nesmírně obohacuje a posouvá pořád dál, jo? Protože pořád prostě jsou nějaký stimuly, nechci říkat problémy, ale pořád prostě je výzvy, výzvy. Nějaké výzvy, ano, přesně Aha. Tak. Zeptám se, Leni, třeba věkový průřez tvých klientů, když třeba se poslouchají třeba nějaké maminky a řeknou si, je, to mi dává smysl, já bych třeba to moje dítko potřebovalo by něco takového, nebo zase někdo si třeba řekne, jo, na, u mě to už jako není tohle, mě je třeba 70+. Jo, tak je možno od do... Ne, žádný od do neexistuje, podle mě, jo. Pak jakoby ty limity není potřeba si, nebo je dobré, když si je nedáváme, jo. Jakože říct, hlavně už je 80 a prostě já už jako to mám tady za sebou a můžu, prostě už mi to stačí, to, co jsem tady odžil, nebo mám bolest, ale už to nějak doklepu. Já říkám, pojďme zkvalitnit si ten život tady tak, ať je opravdu jako naplněný radostí, zdravím, štěstím až jako do posledních dnů, jo? Že lidské tělo není udělané k tomu, aby jsme tady trpěli a žili jako v bolesti. A myslím si, že to máme hodně teda jako ve svých rukou. Je to opravdu o nastavení naší mysli. Není to jenom o tom, že budu každý den. Ono opravdu jako někdy. Totiž já mám spoustu klientů, kteří fakt jako každý den cvičí, jo? Každý den a řeknu si, jo, ale teď já dělám tohle už jsem vyzkoušel, tolik terapii, no jenom, že on to není všechno, jo. Já říkám, dívej se, když ti to nefunguje, tak je něco špatně. Buď ta terapie, buď ta cesta, kterou jsi se vydal, není pro tebe, není to ta pravá, tak pojď zkusit najít něco jiného, protože my, když se o to tělo jako staráme, tak by nám fakt jako v něm mělo být dobře. A nebo pak není něco v nastavení v té hlavě. Jo, a ono to s tím jako hodně souvisí. Takže taková ta hodně řešíš psychosomatiku a jsi třeba schopná poradit i v rámci nastavení mysli? Tak, Marti, toto je pro mě velká výzva, protože já jsem opravdu vystudovaný ten jakoby fyzioterapeut, tělocvikář, sice speciální pedagog, ale psychosomatika je obrovská moje jakoby vášeň a samozřejmě v těchto těch všech věcech on s tím souvisí i nějaký prostě seberozvoj, sledování dalších věcí s tím souvisí. Takže ano, snažím se vést právě klienty i touhletou cestou, protože ono prostě jedno bez druhého to nejde. Samozřejmě to nebylo hned, byl to vývoj. Já jsem dřív taky masírovala, dělala spoustu takových těch věcí na tom fyzickém těle. Ale potom my máme i to mentální tělo a tu duši. A tam, když to prostě není v pořádku, tak to tělo prostě chátrá. To jako, jo, takže musím vystavět vlastně to tělo, pak tu mysl a pak tu duši a bude to fungovat jako celek. Nejde jedno bez druhého. Krásný. Leni, já o tobě vím, že tvoji klienti tě milují. A že jsi jim velkou inspirací.
A od koho třeba čerpáš inspiraci ty? Kde čerpáš inspiraci, kde se inspiruješ? Nebo je někdo konkrétní, třeba tvůj nějaký velký vzor? Máš někoho takového? Tak samozřejmě já ve své práci také jako sleduji nějaké trendy, co se týká třeba jakoby pohybové terapie. Jo, to prostě i ta anatomie a to všechno jde prostě dopředu. Já, když jsem studovala, tak jsem se anatomii učila úplně v jiném rozsahu, než se to třeba učí dneska. Dneska i o té anatomii máme úplně jiné poznatky, než jsme měli před 20 lety. Takže je dobré tohle to sledovat. Samozřejmě velkou inspirací je mi třeba, když bych měla sáhnout do nějakých jako takových známějších jmén, je třeba doktor Kolář nebo Honza Vojáček. Jo? Tenhle je takový ten celostní přístup. To je mi prostě, s tím prostě souzním a tohle. No a samozřejmě hledám inspiraci i v rámci těch dalších věcí, jako je seberozvoj. A já se teda přiznám, že poslední rok ujíždím na Tomáše Baťovi. Já Tomáše Baťu vnímám jako velkou osobnost u nás v České republice. Je pravda, že já jsem ho hodně dlouho vnímala jenom jako podnikatele a jenom takové to, kolik vybudoval, já nevím, továren a tyhle ty věci. Ale když jsem začala víc studovat jeho dílo, tak jsem, nebo jeho život, tak jsem fakt jako překvapená, jak vlastně v minulém století se i on zabíral tím, jestli lidé kolem něho, jeho spolupracovníci a zaměstnanci, jestli správně jí spí, jestli se starají o to tělo, že to do sebe. A my to vlastně teď tak trošku, mám pocit, znovu jako objevujeme, ale ono už to tady bylo. A my se vlastně od toho máme. My se pořád máme jako co učit. No. Takže pro mě teď v poslední době hodně takovou silnou osobností z té historie je Tomáš Baťa. No a Marťo, já to klidně tady řeknu, protože já jsem s tebou prošla intelekt trénink, který byl úžasný a který mě posunul za smílovými kroky někam prostě úplně dál a každému doporučuji a myslím si, že je to něco, co by si měl každý dopřát, aspoň jednou v životě zažít intellect training. No a potom je to Napoleon Hill, nakupávač bohatství a tyhle ty věci, které jsou to velké věci, jsou to za mě, já tím, že to teď prostě prožívám a jsem v tom tématu, tak jsou to velké myšlenky, které nás opravdu posouvají kroky a můžeme na sobě pracovat. Děkuji moc, Leni. Vážím si toho, že jsme spolu měli možnost se více do hloubky poznat a opravdu jsme potrénovali, protože nejen je potřeba trénovat tělo, ale je potřeba, protože čím dál víc přebírají stroje a umělé technologie, které jsou dneska hodně trendy, přebírají naše myšlenky. A je teda potřeba, jak trénujeme tělo, tak trénovat i tu mysl. A mě bylo ctí s tebou pracovat, protože ty jsi úžasný student byla. A těším se na další společnou cestu. A mám velkou radost, že zmiňuješ pana Tomáše Baťu, protože už on říkal, vybuduj sebe a podnik se vybuduje. Jo, takže opravdu nezapomínat a přijde mi to úplně úžasné, jak se v poslední době máme ten návrat k těm kořenům, jo? Že najednou vlastně ty další generace zjišťují, že aha, jako my jsme s osobnostním rozvojem nevymysleli kolo, to už bylo dávno vymyšlené, ale úžasný, jak najednou máme potřebu se vracet k tomu, že tělo, duše, mysl jedno jsou a je to hodně, hodně důležitý. A proto my i takhle společně si tak jakoby rezonujeme, protože vlastně tu hodnotu a to vytvoření toho přesahu máme obě velmi společné a za to jsem moc ráda. Leni, ty jsi teď
Procházíš hodně osobnostním rozvojem, jsi zmiňovala. Máš teď nějakou knížku, kromě knížku pana Tomáše Bati, kterou třeba teď momentálně čteš, nebo máš nějaký citát, který tě inspiruje, který prostě, když se ráno probudíš, tak je to takový to, jako wow, tohle je to moje. Tak já se přiznám, že teď těch knih mám rozečtených jako několik, ale teď zrovna teda mám tady před sebou diář a to je asi to, co a je to úplně podle mě příhodné, co je na tom diáři napsáno a je to úspěch začíná odvahou. Jo, že někdy nemáme odvahu udělat ten první krok a já jsem to ve svém životě měla a určitě to zažíváme všichni, že se jako bojíme, že furt jako si říkáme, ty jo, co když, jo, a už si tam dáváme takový ty myšlenky, jako že se nám to nepovede a no tak to radši jako neudělám a nejdu do těch akčních kroků a opravdu ty úspěchy můžou být i každodenní maličkosti, to nemusí být jako veliké věci, ale začít jako malýma krokama, ale i k těm malým krokům musím opravdu získat tu odvahu, tu vnitřní odvahu a ten první krok udělat. A to je pro mě teď nesmírně jako důležitý. Jo. Opravdu, já každý ráno vstávám a vždycky s takovým tím prvním vědomým nádechem jako děkuju, opravdu děkuju za to, že mám tu šanci, že jsem dostala znovu tu šanci tady být a ten den prožít jako naplno a chci ho opravdu prožívat a i tam si dávám tu myšlenku jako s tou odvahou do toho všeho, co mi ten den jako takový přinese. Jo. Je to takové to programování se, ale musím říct, že čím víc s tím pracuju, tak tím víc mě to překvapuje, jak krásně to funguje. Děkuji moc za tvoje sdílení. Už vlastně i Napoleon Hill říkal, že jediné limity, které máme, jsou ty, které si sami stanovíme. Jo, a vlastně začíná to naší hlavou, protože když teď budu trochu víc pragmatická, tak vlastně hřbitov je plný těch nesplněných přání, jo, že vlastně tam jsou, tam prostě a už to nikdy člověk nenapraví, že celý život žije hodně třeba, co by tomu řekli lidi a na to já nemám. A jsou to samozřejmě ty limitující omezení v nás, kterýma jde ale už velmi dobře pracovat a naštěstí máme na to nástroje. Já jsem za to nesmírně vděčná, že vlastně i ty nástroje mám sama a že můžu dál předávat stejně, jak ty předáváš svým klientům. Leničko, náš rozhovor se chýlí pomalu ke konci. Máš něco, co bys ráda vzkázala posluchačům, nějaké krédo, nějakou moudrost, nebo i pozvání do Olomouce, do centra pohybu? Tak já bych sem hlavně chtěla posluchačům říct, že jsme dostali úžasný dar tady na zemi a to je naše tělo. Tím, že jsme ten dar už dostali, tak je opravdu naší povinností se o to tělo starat. A co se týká toho vůbec té schránky naší, tak je důležité si uvědomit, že opravdu to máme ve svých rukou. Že záleží jenom na nás, jak s tím svým tělem naložíme. A já i když mám své klienty opravdu, kteří jsou i po operacích, ono se to stane, jsou věci, které prostě v životě přijdou, je potřeba se s nima porvat. Ale vždycky je to opravdu jenom o mně, jestli s tím něco chci udělat. Já dám jenom takový jako jednoduchý případ, jo? Příklad, na tom to úplně všichni pochopíme, že prostě když mi někdo řekne, Lenko, ono to nefunguje, já se pak zeptám, a cvičíte, nebo děláte to, co jsme si řekli. No, tak já jsem to dělal tady minulý týden, jsem tady s váma byl a jednou, říkám, to nebude fungovat. Prostě jsme si řekli, že to budete dělat každodenně, systematicky, několikrát za den, tak potom to bude fungovat. A stejné je to s tím nastavením, jo? Prostě musím každý den čím více, tak to prostě tak je, no. Takže pojďme být, jakoby, pojďme se svým tělem pracovat jako hezky, mějme ho rádi, opravdu je to dar, který jsme tady dostali, starejme se o něj, starejme se s ním, jako o něj s tou láskou a s tou pečlivostí a bude nám dobře. Tak to byla krásná slova na závěr. Já už se neodvažuji ani nic dalšího dodat. Leni, bylo mi ctí, děkuju, že jsi přijala moje pozvání a věřím, že jsme tady inspirovali i motivovali na začátku roku letošního, který je rokem draka,
rokem zhmotňování přání, tak si ty novoroční předsevzetí a přání pojďme všichni splnit a já se na vás těším u dalšího dílu. 10 deka inspirace, možná tam přidám i motivace. Leničko, a děkuji ti ještě jednou a přeju krásný den. Krásný den, milí Já taky posluchači. moc děkuju. Mějte se krásně a děkuju za pozvání.